bezmozek. Toto slovo je hanlivé označení pro člověka považovaného za hlupáka. Jak to ale je pro nás, krasavce a krasavice? Jak my toto slovo vnímáme? No, takže za prvé, viděli jste snad někdy krasavce nebo krasavici, který nebo která by měl nebo měla nějaký mozek? Přesně tak, neviděli. Krasavci ani krasavice totiž žádný mozek nemají. Máme pouze oči, pusu a někteří krasavci další doplňky, jako třeba vlasy, brýle, vousy a také nosíme tento náš akvárioskafandr. Žádný mozek však nemáme. Přesně proto nás jako bezmozky klidně označit můžete, ale nás to nijak neurazí. A to proto, že jednoduše žádný mozek nepotřebujeme XD. Takže ano, jsme bezmozci, ale to hned neznamená, že máme nízké IQ.